Takže ahoj všichni. Jedem do Brna. Co tam budeme dělat? Jedeme na judo. Jdeme se vzdělávat. Super. Díky. Čau. Takže ahoj. Máme tu Radku. Čau. A jsme v Kojetině, kde přistupujeme na... Na co, Krištofe? Na nějakou kurvu. Na tramvaj. Na tramvaj. Zas přijdou, vole, tři tramvaje kam. Jo? Čau. To je buse. Stihli jsme to, máme pětku, všechno je super. Tak, díky. Přistáli jsme v Brně. Čau lidi, jdem na Kingáč. Jdem do Vaňkovky. Bomba. Čau. A kupujeme si Kingáče s Radkou a Jovčankou. Přistáli jsme u výstaviště. Jo, nevíme kam jdeme. Kongresové centrum. Jdeme za davem, jo. Máme se dobře, je zima. Měli jsme Kingáče. Hej, musíme pak je někdo pozdravit do vlogu. Život je skvělej. Je to tak. Dorazili jsme na Gaudeama. Jsme tu. Jsme tu. Ukaž vstup ve vstupenku. Knížečka, hezky pěkně. Jo, tak jsme tu a jdeme rozjet pár. A děláš to co? Hlásíme se vám v 13.20 z Gaudeamu. U nás to moc nebaví. Jako, našli jsme si tu z věci, jo, jako, nevím, bylo to takové... Krištofe, co k tomu říkáš? Jakoby, Masarykové je celkem hustá, čekáme ještě jako na přednášku, ale není nic moc, tak je slabé, no. Takových slabých šest. Souhlasím, souhlasím. Tady ten první udělal Adam. Tady ten. Krása. Od našich 17 fakult nachází také model. Update, odešli jsme z Gaudeamu, nic moc. Jako, a tak na medicínu za Elišku. Kolik máte propisek? Je asi tak 6. 6? Já mám dvě. Já mám ani jednu. Kolik? Dvě. Super. Možná tři. Zdar lidi, jsme u automatu na hranolky. Hot and fresh. Co jsi s ním dal? Se solí a kečup. Ty pičo, tak to je hodně advanced. Moment. Ještě 10 sekund. Jsme 10 sekund ještě něco natočit. Jaké jsou tvé pocity z Gaudeamu? Je to takové jako mehl, no. Musím se tam doptávat. No, jako jo, no. Protože já se nikdy neptám. Bylo to takové moc konkrétní, no. Ale pozor. Jsi potom hranolky z automatu. Jaké jsou? Pojď taste test. Hodně kečupu tam máš. Oni jsou bez patra. Výborný. Právě jsme ve vlaku. Jo. Máme zpoždění, stojíme v Kojetině, kde jsme dali busem a Radka tady sedí, nejde vidět. A Vojta je furt v Brně, takže to je dobrý.